Ahoj děti. Probíráme stranu nadepsanou 3 a pouštíme se do druhého cvičení. přečtěte mi prosím zadání. Děkuji. přečti a vyber. Tak si přečteme první řádek, ale pozor, vidím zde jednu větu zakončenou tečkou, ale tady je ještě jedna věta a na konci této věty je něco, s čím jsme se ještě nepotkali. Víte, jak se to jmenuje? Ano, otazník. Ve slově otazník slyšíme otázka. Takže se touhle větou budeme ptát. Pojďme si to vyzkoušet. Čteme nejdřív jednu větu, tam klesneme hlasem, nadechneme se znova a zeptáme se. Společně. Pája má rohlík. Konec věty. Jí se rohlík? No a odpovíte buď palcem nahoru nebo palcem dolů. Rozumíte? Dobře. Takže přerušte video. Vyřešte samostatně, vraťte se, zkontrolujeme a ještě si dáme interaktivní cvičení. Držím vám palce. Děkuji. Tak jdeme na to ještě společně. Pája má rohlík. Jí se rohlík. Dívám se do vašich sešitů, vidím, že tam máte, že ano, rohlík se jí. Druhý řádek. Já já mám mléko. Pije se mléko. Zase si nechám od vás poradit? Ano, mléko se pije. Třetí řádek. Jola má koláč, pije se koláč a vidím, že se směte, ne, ten se jí, takže palec dolů. Pro jistotu kontrola bude vše zelené, výborně vše zelené, takže to máme správně. No a nyní interaktivní cvičení, bedlivě poslouchejte kolegu a zase palec nahoru nebo dolů. Táta má kávu. Jí se káva? Táta má kávu. Jí se káva? Ne. Káva se pije. Dobře. Další. A já má vodu. Pije se voda? Tak. Rozhodněte. Vidím palce nahoru. Ano, voda se pije. Tom má svačinu. Pije se svačina? Mm, tak to bude náročnější. Co jste zvolili? Tak. Mm -hmm. No, ke svačině můžeme mít i pití, ale svačinou myslíme většinou jídlo. Takže to jídlo se jí. Agátka nás chválí a my jsme zvládli další cvičení.